Dobrý den, my se nacházíme v Nugavestu a takhle se vyrábí turmánová keramika. Tady jsou vlastně ukázané všechny ty složky, co se tam dávají. Jo, tady jsou právě ty vulkanické horniny, turmalín, germánium, elván. První zesílací proces, nebo jak se říká, kdy keramika právě přechází do pece a je tady poměrně nízká teplota. Není tady vysoká teplota, je to jenom příprava té keramiky na to. Tady je právě druhá část. Tady ty části pece právě už se zahřívá na vysokou teplotu a je to 1200 stupňů Celsia. Tady se právě začíná vyštavit, je to pořád 1200 stupňů, je to vlastně pořád ta druhá část, ale vidíte, jak je velká. Já už tam se tady zahřívá. Tady už vlastně v tomhle stádiu už keramika ty pořád druhé stádiu, kdy právě se to prohřívá pořád na těch 1200 stupňů Celsia. Tady vlastně vidíte, jak rychle se keramika pohybuje. No vlastně nevíte, ono se pohybuje hodně pomalu. Ono, kdybyste to sledovali, tak se pohybuje pomaličku. Koukejte se na ten šroub vůči keramice. Vidíte, jak se to pomalu hýbe? To vyjíždí celý platíčko právě tady to. Tohle to právě to je ta třetí část, kdy to právě se pomalu ochlazuje. Nesmí se na to právě dostat nějakým způsobem vzduch, takže už ta keramika vyjíždí pomalu hotová. Potom to padá tamhle dolů ty disky, přejíždí a jede to dál. Tady vlastně vidíte, co se s tím děje dál. Tady se to právě leští. Jo, když se podíváte, tak tady se právě leští ta keramika. Jo, vlastně tady vyjede, projede přes támhleto. A tady těch přístrojí, tady ty přístroje to právě leští. Takovýmhle způsobem to se to leští. Tady vlastně vidíte, když už vyjíždí hotová keramika. Tohle to vypadá. A to je celý proces výroby keramiky. Tady se vlastně právě v tady tom stádiu zkoumá kvalita, tvar, jak to vypadá. Šupky.